Tyrannosaurus Rex byl jeden z největších masožravých teropodů a zároveň jedním z největších suchozemských predátorů všech dob. Nejtěžší exempláře vážily kolem 9 tun, což je zhruba o 2 až 3 tuny více než průměrný dospělý samec afrického slona. Mozková část zodpovědná za čich byla velmi dobře vyvinutá. Měl extrémně dobrý čich, což mu pomáhalo najít i mršiny na velkou vzdálenost. Jeho dutá kostra mu poskytovala vztlak a mocné zadní nohy umožňovaly efektivní pohon stylem podobným psímu plavání. Ocas sloužil jako kormidlo pro stabilitu. Tento král dinosaurů tak nebyl ve vodě bezmocný, spíš oportunistický predátor adaptovaný na různá prostředí. V mělké vodě byl dospělý T-Rex dokonce rychlejší než menší kořist, což mu dávalo loveckou výhodu. Tyrannosaurus aktivně lovil na zemi před 66 miliony lety, na samém konci druhohor, v pozdní křídě, v etapě Mastry. Byl to poslední velký král dinosaurů těsně před katastrofálním dopadem asteroidu, který ukončil éru obřích plazů navždy. Nejnovější výzkum 2026 ukazuje, že T-Rex rostl velmi pomalu. Plné velikosti dosáhl až kolem 35-40 let. Dříve se myslelo, že to bylo kolem 20-25 let. Mladí T-Rexové byli tedy dlouho středně velcí predátoři a teprve v pozdním věku se stali skutečnými giganty.